Jo. To je... Počkej, co? To jsou, počkej, joint? To je joint právě, no. Počkej, to je taková skulinka, jako šipečka, ta. Co bys radši, žít v jeskyni, anebo na treehouseu, prostě baráček na stromě. Taky s Bartem Simpsonem. Jeskyni určitě ne, že tam by nebyl signál a třeba bys tam potkal nějakého domorodce nebo nějakého yetiho, nebo já nevím co. Nebo ty pavouky. No, tam bys mohl potkat i hada vlastně. Jo, i herní židly. A tak pavouky můžeš potkat i na stromě. Škrtiče, no. Kámo, vidíš, prostě jenom 200 000 lidí by chtělo žít v jeskyni. Tak to jsou totální dementi. No nebo hlasovali domorodci. No tak to je fakt bomba, proč jsem tady já měl zombíky? Já bych se teda víc postaral, kdyby na mě běžel teda upír, jako se zubama, že by mě dělal. Takže si byl. Když možná bych se mu smál, jako že mě chce posát. Do krku samozřejmě, jako že mě chce kousnout. Jsem to. Ano, nechci. Dělej, makej, jdi do toho, já tam hodím další ten balón. Tady do té díry, no. To je křišťálová koule. Jo? To je bomba! Vlastně, ty jsi vybral duhu. Jo, to je vončo. Celkově je to duhový. Mám jedno srdce, mám jedno poslední srdíčko, teď nemůžu umřít. Jako kdyby náhodou, tak si dobiju ještě srdce, ale mám jedno srdíčko. Trapák. Ho! Ty krásu, to jsem se zachytl asi, nevím, něčem vepředu. Jo, my ho neděláme, my prostě čekáme, tak to je skvělý, aspoň se nemusím namáhat. Jo, ale pozor, já zavřu dveře, máme novou zprávu od naší ex-přítelkyně, která se jmenuje Erika. Nebudeme si číst starý zprávy teďka a jdeme rovnou na ty recent. Já se jmenuji Billy, naše láska je nezničitelná, prostě nikdo nás nemůže rozdělit, že jo, nemůžeme se spolu rozejít, jsme pro sebe určení. A já jsem napsal, je mi to líto, Eriko, ale tohle prostě nebude fungovat, víš co, takže čau. Měj se krásně. A ona to napsala trošku jako nějaká psychoholka, že uvidíme se později. Takže prostě přijde sem a pobodá mě, super. No bych dal rád taky play, ale jo, mám tady joint. Teda join. Aha, takže tam máš joint vedle kompu. Jo, tady počkej, chapter 1, jo, pojď, jdem sem. Promiňte, práčka. Jo, zavřelo se to. Oj, Loading. yes, přijíždíme. Vidím, jedem. Jo, já řídím. To ještě nevidím. Jo, řídíš a jaký z tohle seš ty? Počkej, tohle seš ty. Ty jsi úplně, dívej se na mě, jo, ty jsi úplně na mě. Jako sorry. Počkat, mi to byl flashlight za 48 robuxů si koupím. A co takhle, když se podívám? Počkej, za náma je někdo. Jo, dítě. Co to je, nějaký cigoš? Nějaký malej, ne, cigoš. Jo, aha, to je nějaký otravný dítě. Můžeš mi říct, co to máme za káru. To je dobrá kára náhodou. Ale však nedržíš ani volat. Proč mám nohy jak Nero? To je test. To je hnusný jídlo. Fú, jak ve vězení. Tohle má být cibule, rajče. Mě to vzalo srdce nějaký. Vzalo mi to srdce, vzalo mi to hlas. To říkalo. Ok, mám tady ještě poslední číslo, který mám napsaný tady v poznámkách. Jdem na to. Halo? Jo, Jsi debil, že máš. sorry, spletl jsem se číslo. jo, týpek už se odjet právě, už sedí, víš co, čeká, že mu to postavíme. aha, budu se jet. No tak to vůbec. Jo, někdo čurá. Já jsem Lil Benzín, já jsem nečural. Jo, ty se jmenuješ jako, ty jsi rapper, Lil Benzín. Jako Lil Benzín. Tak je MC Skippy Dippy, Lil Benzín. Kámo, to je dobrý, kdybych byl rapper, tak budu Lil Benzín. No to seš ty už. No, tak to je dobrý. Kámo, to je dobrý. To je asi na sušení masa, nebo já nevím. Je Ty to... jak jsem mu říkal, špížírna. No, špindíra seš. Já jsem našel babičku asi. No lidi jo, ta už kouká na šum. Totální no signál. Nech to nemocná. Totální ty ruce. Promiň, ale tak to ne. Ten záběr. No možná jsme ji nasrali. A nebo tam přijde teďka nějaký vrah. Prdne. Přijde vrah. Micinka, jo. nepes. Mňau. Jo! Tak to si děláš kozy. Totální ranaři. Pojďme stejný a držíme se za ruce. Dvojčat. My máme ty gejský trička uplý.